Konference Ústeckého krajského fotbalového svazu Grassroots v hotelu Clarion navázala na národní konferenci v Praze, která proběhla loni v listopadu. Projekt s názvem Grassroots má s podporou Fotbalové asociace České republiky pomoci neprofesionálnímu fotbalu na všech úrovních, od dětí a amatérů přes handicapované až po seniorské hráče fotbalu. V tom, jak by měli pracovat, seznámit s novými projekty, to znamená, že kluby třeba projdou licenčním nějakým manuálem, to, jakou mají kvalitu, to znamená infrastrukturu, jaký mají trenérský zázemí. Stranou zájmu nezůstává ani ženský fotbal, který se čím dál tím víc prosazuje. V první fázi my chceme rozšířit povědomí, hlavně o ženském fotbale, a zároveň jim nabízíme velkou podporu, jak materiální, tak organizační, například v různých náborových akcích, a zároveň i finanční podporu v různých projektech. Všechno samozřejmě něco stojí. Podstatnou část financí hradí asociace a pomáhá i Ústecký kraj. V budoucnu bude ale muset víc peněz do fotbalu přinést nadační fond. Máme nastavený projekty dlouhodobě, který si myslím, že by mohli oslovit i partnery tady na krajské úrovni. A věříme, že budeme v brzké době schopni nadační fond živit i svými prostředky. Nový systém Grassroots podporuje i digitální formu získání trenérské licence a nové možnosti a plošnou podporu amatérského fotbalu oceňují i účastníci konferencí z regionů. Získáváme nové zkušenosti, získáváme tady nové náměty a doufám, že jako nám to usnadní další práci. Těch dětí a hráčů na ty naší scéně fotbalové ubývá, takže to vidím jako velký projekt k tomu, aby jsme ten fotbal dostali někam vejš, než spadnou. Byl velmi důležitý, aby jsme pracovali na té kvantitě a pak i z té kvality možná vyběhne někdo talentovaný, který skončí v reprezentaci, ale pro nás je velmi důležité především to mít to zázemí pro ten široký neprofesionální fotbal. Přehled novinek a jejich vývoje najdete na webu Fotbalové asociace České republiky v sekci Můj fotbal.